jaký je výsledek z vašeho hlediska? Tak celý den jsme tam projednávali tento bod. Připomenu, že prvních 13,5 hodin v zásadě hovořili ministři s přednostním právem. Já, když jsem se dostal jako třetí řadový poslanec na řadu, tak ten poměr těch mluvčích před mikrofonem byl 14 koaličních a já byl 8. opoziční politik. To tady říkám na přetřes toho, aby se nešířily bludy o tom, že mi to natahovali. Já jsem, prosím pěkně, aby měli diváci vaši představu, byl třetí na řadě z řadových poslanců a přesto jsem se dostal na řadu až po 13,5 hodinách. Za mě to prostě k té demokracii patří. Já jsem si nestěžoval, když současná koalice, minulá opozice třikrát vyvolala nedůvěru vládě a problém možná nastává v té pokoře, která mi u vládních politiků chybí tím, že oni tomu vždycky dávají nějakou nálepku, jako předvolební cirkus nebo že to je divadlo a podobně. Přitom oni sami tohle z toho instrumentu využívali a je to jedna z mála možností, kdy opozice může jednoznačně říct nějaký svůj pohled, aniž by jakýmkoliv hlasováním byli omezeni nějakou dobou při tom svém projevu, aniž by byli omezeni počtem vystoupení, aniž by byli omezeni ti řadoví poslanci, což u ostatních bodů bohužel koalice k tomu čím dál častěji k tomu spěje a proto jsme i svědky často nočních jednání a tady já připomenu, že ta naše koalice se takhle tímhle způsobem k opozici nechovala. My jsme většinou, až na dvě výjimky, jsme ten jednací den ukončili v 7, maximálně v 9 hodin. To pak umožnilo to, že současná koalice, bývalá opozice byla schopná třeba EET vyobstruovat jeden celý rok. Já vás tady zastavím, dostaneme se k tomu. Třeba si vzpomenout, Dovolte. Pak třeba si vzpomenout, aby kolegové v tomhle tom si, aby neměli krátkou paměť, vzpomněli si, jakým způsobem se oni chovali v opozici. Já jsem měl ten svůj projev, jsem ho nečetl, na rozdíl třeba od ministrů, kteří četli ty svoje příspěvky. Já jsem ho nečetl, nikoho jsem neurážel, měl jsem tam konkrétní aspekty, konkrétní citace, konkrétní dotazy na ministra průmyslu, bez jakékoliv odpovědi, týkalo se to právě té energetické krize, takže já v tomhle tom mám svědomí čisté. A tady bych to skončila. Tak plánem B je to, že ten politický subjekt, který to vyvolal, je připraven jednat s těmi ostatními poslaneckými kluby, aby v případě, že by ta vláda nezískala důvěru, tak aby se vytvořila nějaká nová silná většina, kterou bude spojovat ten obsah. To je totiž jedna z těch věcí, kterou já jsem tam včera té vládě vyčítal jakoby dlouhodobě a podíval jsem se i na svůj projev, který jsem měl při vyslovování důvěry této vládě, abych byl konzistentní, abych si zachoval nějakou stálost v těch názorech a neměnil to podle toho, jak se to vyvíjí. A už tenkrát já jsem říkal, že vlastně pojítkem, takovým lepidlem této koalice je vlastně antibabiš. To znamená, že když pak jdete do těch jednotlivých obsahů, včetně těch receptů, můžeme se klidně vrátit i k těm 5000 příspěvků na dítě, tak najednou zjistíte, že se ty politické subjekty liší. Ať už jde o zavedení eura, ať už jde o vyšší nebo nižší daně. Podívejte se, jak se liší vládní strany třeba v pohledu na to zrušení superhrubé mzdy, kterou podpořila tehdy ODS s námi. A zbytek, já vám do toho přesto vlastně skočím, ale oni drží pospolu, zjevně, tedy viděli jsme to přinejmenším na tom hlasování. Ale ano, to já nespochybnuju, já jenom říkám, že vy se mě ptáte po tom, co by následovalo, a já říkám, že by mělo následovat, je to hypotetická otázka, takže hypotetická odpověď, že by mělo následovat prostě spojení subjektů, které pojí nějaká politická blízkost a nějaké ukotvení a nějaký jeden směr, aby pak nedocházelo k různým kočkopsům, kde jsme třeba právě u těch 5000. Já to rád vysvětlím, protože na to můžete mít pohled, že buď to
v této krizi pojmete jako plošným, rychlým, administrativně nenáročným opatřením, anebo to, co často prezentuje Miroslav Kalousek, to znamená skutečně individuální, adresná pomoc, která ale samozřejmě má velké zpoždění, protože vy musíte vydefinovat ty podmínky a jsou obě dvě, jsou to takové ty čistokrevné cesty. A to, čím se vydala ta vláda, je vlastně s obou dvou něco, protože potom vlastně přijme nějaké opatření, které sama potom mění a zjemňuje. To je ten mezikrok s tím, že to mělo být pro rodiny s příjmem do milionu čistého, potom do milionu hrubého a vlastně z toho udělá kvázi ne úplně, ale kvázi plošné opatření, takže si vlastně z obou dvou těch systémů za mě, z mého úhlu pohledu, veme to špatné. Je to pozdě a stejně to vlastně na první pohled vypadá jako plošné opatření. Pojďme, pánové. No stručně, tak stručně se nedá. Tak já si myslím, že kolega pana Výborného, Tomáš Zdechovský, to řekl přesně. A jsem rád, že ta sebekritika zaznívá prostě i z těch koaličních řad, protože za nás je to pozdě jednoznačně. Mně dneska přišel tady výpis záloh od majitele jedné restaurace, který doposud platil 32 tisíc a teď má zálohy na 154 tisíc. Prostě to už se netýká domácností, to už se týká podnikatelů, to už se týká všech. Pan Cikela, který je jinak velmi arrogantní a stěžují si na něj i koaliční poslanci, on nekomunikuje ani s hospodářským výborem. Takže za mě, já bych očekával, že takový ministr tady bude běhat skutečně, jak řekl i kolega Zdechovský, 16 hodin denně, ale už od února, ne teďka ty poslední dva týdny. On to měl tady řídit. A co pak je Portugalsko, Španělsko, Německo, Slovensko jsou méně evropské země než my, že si mohou dovolit mít svoje vlastní nějaké národní opatření a nečekají, co bude dělat Evropská unie. Dá se to klidně udělat dvoufázově. My musíme v něčem udělat to naše národní opatření a samozřejmě paralelně s tím je ještě jednat i o nějakém evropském. Konec konců po nás tady budou odborníci přes tu energetiku, takže ty vám na to řeknou své. A ty opatření a ty náměty jsou tady od února, od března a jsou stále stejné. Oni se mění jenom v detailech, ale oni jsou stále stejné a ty odborníci se na tom shodnou. Tak já nerozumím tomu čekání a tomu, že byl vlastně pod tak obrovským tlakem, že teprve teď rozumím, něco svolal. Rozumím vám, budeme čekat rozumím, na že tomu nerozumíte, pane Nachere. No, já to teďka zkusím vzít v rychlosti, aby jsme toho řekli divákům co nejvíc. Zaprvé je potřeba řešit ty příčiny. Příčiny jsou vysoké ceny energií a tam k tomu by měla být upjatá ta základní pozornost vlády, jakkoliv třeba to bude chtít politickou odvahu do něčeho říznout a třeba otevřít některé věci, které jsou tabu, jako je například dlouhodobý kontrakt a podobně, a to asi za chvilku řeknou odborníci. Pak je to řešení těch následků, protože ono už to nastalo. To je ten příklad, třeba to, co jsem já před chvilkou řekl, ty zálohy, které přišly tady tomu majiteli té restaurace, jako typicky, že se vám to zvedlo některým třeba 3, 4, 5 násobně až. Tady v tomhle tom bych třeba rád, aby vláda s náma jako s opozicí jednala i třeba o tom konstruktu toho normativních nákladů na bydlení, protože si myslím, že třeba už dneska, tak jak je nastaven ten normativní náklad na bydlení, to znamená taková ta tabulka, z které se vypočítává potom ten příspěvek na bydlení v momentě, kdy ten člověk má náklady větší než 30% a v Praze 35%, tak si myslím, že už ta konstrukce je z hlediska aktuálního vývoje zastaralá. Protože ty ceny za energie, za plyn jsou vlastně po celé republice přibližně stejné. Zatímco ty normativní náklady na bydlení jsou dělené podle velikosti obce. Takže se pak může klidně stát, že těsně za Prahou někdo bydlí v malé obci, takže má vlastně ten normativní náklad malý relativně, ale ty náklady za elektřinu nebo za plyn má stejné, jako by byl vlastně v té chvíli v Praze. A vzhledem k tomu, že tohle to začne tvořit větší a větší část těch nákladů celkových na bydlení, to znamená, jo, že to dotahuje to ten nájem, tak v té chvíli je to i o té konstrukci těch normativních nákladů, aby to skutečně bylo efektivní. A tohle je fakt velmi
odborná debata, kde já bych očekával a doufám to, že to dopadne podobně jako s milostivým létem, kde jsme tady s kolegou Výborným spolupracovali, že u těchto velkých věcí dojde k té spolupráci mezi vládou a opozicí, aby jsme řešili nejenom ty příčiny, ale v této chvíli i ty následky, které je potřeba řešit. Na Miloslavu Nachere v květnu podle Českého statistického úřadu byli chudí ti, kteří žili s příjmem 14 782 koruny na měsíc. Tu částku definovali v roce 2019. Jaká je podle vás ta suma dneska? Já vám tak a tady neřeknu přesně to číslo, ale posouvá se to velmi výrazně, jak tou mírou inflace, tak i tou mírou zdražení energií a základních potravin, protože ten spotřební koš je samozřejmě pro ty lidi, kteří mají nižší příjem, je úplně jiný. Takže některé ty věci, které tvoří ten spotřební koš a které, řekněme, poptávají ta střední a bohatší vrstva, tak ta o tolik nezdražila, ale ty věci, které jsou vlastně, já jsem to nazval ve svém projevu, mandatorními výdaji, to znamená povinnými výdaji, pravidelnými výdaji těch rodinných rozpočtů, což je právě, jsou energie, jsou to základní potraviny, pohonné hmoty, tak ty vzrostly, to všichni přece vidí, o víc než je ta oficiální inflace. To znamená, že tady v tomhle tom to bude velký pohyb a já jsem rád aspoň, že ta základna, do které ti lidé jdou, takže aspoň my jsme začali čistit a v tomhle tom jsme spolupracovali tady s kolegou Výborným v té kultivaci prostředí těch exekucí, které se vyčistily, protože mezi roky 2002 až 2016 tam byl obrovský nános exekucí z minulosti. Kdyby se to nestalo, tak už jsme dneska určitě přes 5 milionů exekucí. A tohle si myslím, že může být, i tohle může být ta trampolína. Jinými slovy, že ty exekuce, které tady ti lidé měli roky a nějak se to neřešilo, tak ať už tím milostivým létem, které začalo včera, anebo dalšími pozměňovacími návrhy, jako je zastavování marných bagatelních exekucí, tak se tady zastaví statisíce exekucí. To znamená, že jakoby to prostředí v tomhle tom bude lepší. Ono bude totiž lepší i to, že když bohužel někdo do těch exekucí spadne, tak už nebude v takovém driáčnickém prostředí, jako když do toho spadlo v roce 2012, 13, kdy opravdu i z banálního dluhu ten člověk se dostal do celkem neřešitelných problémů. Takže já jsem rád aspoň za toto, že my nemůžeme vyloučit, že ti lidé budou ve větším množství padat do exekucí. Ale ty exekuce jsou dneska úplně jiné podobě, než byly před. Rozumím. A...